jak se za mnou, jak se na něj nastupuje. Milí přátelé, máme dvě možnosti. Můžeme nastoupit pomalu nebo rychle. Jakou byste si přáli? Takže aby to pro tebe bylo srozumitelné, kdo chce rychle, ať zakřičí rychle. Rychle! Promiňte, zakřičí rychle. Rychle! To bylo rozumnější. A kdo chce pomalu, ať zašeptá pomalu. Zvítězil nahlas, viděl jste to, že někdy chodí, spravedlnost dost bude dostán a my pojedeme rychle. Kluci, pojďte sem. Takže, když z druhé strany, prosím tě. Jo. Pojď za mnou. My to spolu odstartujeme. 3, 2, 1 a bude start a pojede na vysokém kole. My se na to vůbec lost. Tím se teď netráp, ty prostě poletíš, jasně. Tak se připrav. Asistentka, pojď za mnou, prosím tě. Přidržíš mikrofon. Ty jsi na tady, jak se jmenuješ to? Radka, Radko. Tady, ty se pojď kousek na boky, stává zbu. Tak. A ty to bude prosím počítat všechny společně. Řekneme teď, tak jdeme na to 30. Já to je takže tři. A pojďme op. Hoši, podejte mu střevíček, spadla mu kopačka. Promiň, prosím tě, podej mu střevíček, spadla mu kopačka. Přátelé, a už jede na vysokém kole. Kluci, ne, můžeme couvnout dozadu. Ještě kousíček. Tady otočte k publiku, ať ho všichni vidí. Takže prosím tě, jak se cítíš? Cítíš se dobře, ale počkej, oni tě takže výborně, prosím tě, my vám ukážeme, jak vypadá správný velociperista. Abyste mi představu, jak to je. Ukážeš nám ho ty, ne? To velociperistu. Co vám ne? Dobře. Takže nejdřív vám ukážeme, jak se z kola padá. To znamená, jede velociperista, najednou do cesty běhne malá holčička, nebo chlapeček, nebo to může být pejsek, kočička, musí prostě zastavit a samozřejmě spadne. Já vám to ukážu v podstatě velmi rychle, abyste viděli, jak to vypadá, když ten cyklista padá z kola. Takže prosím tě, podržíš mikrofon. Vente kusí kolo. Prosím vás, zatleskáme, ne? To nebylo špatné. Na to bude.